pár lidí ví, jak to bylo doopravdy. No prostě normální pták na bydýlku. Prej si unesl nějakýho papouška. Řeší to policie. Co je vlastně za papouška? Prej patřil Eduardu Daladierovi. Tomu Daladierovi, co podepsal v 38. Mnichov? Hitlera žeru, prohlásil včera na tiskové konferenci papoušek Eduarda Daladiera. Říkal neuvěřitelné věci. Super. Řekl teď, že Führer je super? Ano. Oni si na výročí Mnichova přitáhnou vypelichanýho fréra, který říká, že Hitler je kámoš.